Známá expertka na jadernou bezpečnost Dana Drábová na konci března navštívila Příbramsko. Nejdříve navštívila osadu Brod, kde diskutovala se zástupci některých osadních výborů zřízeným městem Příbram. Zejména o odvalu šachty číslo 15 a jejich možných nebezpečí. Po zodpovězení všech dotazů se přesunula do Mlýna, kde diskutovala se zástupci samospráv Mlýna a jeho přilehlých obcí. Na programu byl také odval šachty číslo 15, ale také všední starosti, které v obci musí řešit, jako například sociální oblast, hasiči nebo nakládání s komunálními odpady. Návštěvu Příbramska pak zakončila v kulturním domu v Příbrami při veřejné diskuzi s občany. Tam také oznámila svoji kandidaturu do letošních krajských voleb za starosty a nezávisle. Na veřejné debatě ji doprovázel Vít Rakušan, starosta Kolína a lídr kandidátky starostů a nezávislých pro Středočeský kraj a europoslanec Stanislav Polčák. Dana Drábová je od roku 2010 místostarostkou obce Pišely, v letošním roce kandiduje za starosty a nezávisle i v krajských volbách. Za největší problém Středočeského kraje považuje jeho velikost a roztříštěnost. Nevýhodou je i to, že obklopuje Prahu a nemá žádné vlastní hlavní město. Různorodá je podle Drábové i sociální struktura a životní úroveň podle vzdálenosti od Prahy. Více nám ke své návštěvě na Příbramsku sdělila sama. Paní Drábová, můžete nám říct účel své návštěvy zde v Příbramsku? Tak vzhledem k tomu, že jsem se rozhodla, že podpořím starosty a nezávislé při volbách do krajského zastupitelstva letos na podzim, tak samozřejmě mým velkým zájmem se potkat s lidmi ze Středočeského kraje, pozjišťovat si, co je zajímá, co je trápí a také jim něco o sobě říct a sdělit jim některé věci, které zase zajímají mě a třeba budou zajímat je. Ano, dostáváte spoustu dotazů. Co lidi nejvíc zajímá? To samozřejmě záleží místo od místa. Tak zrovna na Příbramsku, a já se tomu nedivím a trošku jsem se na to i připravovala, i když to s krajskými volbami některak zvlášť nesouvisí, tak lidi nejvíce zajímá situace s dědictvím po uranových dolech. Máte na mysli odvaly šachty číslo 15 a podobně? To je momentálně poměrně živé téma, protože okolo šachty číslo 15 vznikla docela napjatá situace. Já se tomu ani nedivím, protože dávat na první místo komerční zájem není vždycky to nejlepší řešení. Tím pádem to posouzení celkové situace a výhodnosti toho, že by se ta halda odtěžila, je náročná záležitost a myslím si, že dospěla k poměrně dobrému prozatímnímu řešení. To je řešení, které jednoznačně říká, že Diamo jako podnik, který spravuje pro stát nejenom uranové doly, ale i dědictví po uranových dolech, si gesci nad těmi odvaly na Příbramsku ponechá. Proč myslíte, že je zájem o tyto haldy? Je to kvůli kameni anebo kvůli uranu? Já si myslím, že v současné době vzhledem k tomu, že ceny uranu na světových trzích jsou poměrně velmi nízké, by se nevyplatilo ty haldy roztěžovat kvůli uranu. V současné době to se může změnit. Takže já tam vidím velký zájem o to kamenivo.